Film začíná jednou týpečkou jménem Harper, která je na vlastní oči svědkem toho, jak se před ní zabije její manžel vyskočením z balkónu. Harper je touhle událostí pochopitelně celkem zaskočená a tak si na 2 týdny bukne tuhle vesnickou usedlost někde v úplný prdli, fakt asi 3 hodiny cesty od nejbližšího města, a doufá, že se tady trochu spraví. V jejím novém domě ji uvítá majitel Geoffrey, se kterým se Harper pozná, a následně na to se vydá do okolí trochu to tam projít. Chvíli prochází lesem, až se nakonec dostane k tomuhle podchodu, kde si chvíli hraje s ozvěnou, ale poté si všimne, jak proti ní někdo běží a vydává takovýhle zvuky. Harper se dá pochopitelně na útěk pryč, až doběhne sem na tuhle louku, kde se snaží trochu zorientovat. Předpokládá, že tomu křičícímu Magoroy už utekla, což asi jo, OK, jenže namísto něj si pak všimne tohle nahatýho albína, jak na ní čumí. To je za posledních 10 minut další věc, před kterou se musí dát Harper na útěk, což není úplně normální, a tak když se vrátí k sobě domů, tak se o tom všem rozhodne zavolat svý nejlepší kámošce Riley. Jenže ani tohle se neobejde bez jistých nečekaných událostí, jelikož onen albín se vrátí. Jeho šerenej, pořezaný ksicht a houpající se palečko mezi stehnama si to tam procházejí okolo Harperýho Airbnbčka, zatímco ona nejenže furt telefonuje s Riley, ale dokonce jí to tam přes FaceTime i ukazuje. Člověk by teda čekal, že jak Harper, tak i Riley bude každou chvíli naservírován jeden nečekaný španělský ptáček. Jenže ne, nakonec si ho všimne jen Harper, která hovor hned ukončí a začne volat policii. Poté ho ale ztratí z dosahu, načež se hned vydá zamknout dveře, což se jí povede fakt jen tak, jelikož albínek se jí tam už dovnitř začal dobejvat. Naštěstí má tato vesnička ale vlastní policejní stanici a tenhle přivolaný fízl s kolegyní naháče do ženou a zatknou. No tak dobrý, ne, o něj by bylo postaráno, teď už se Harper po zbytek jejího pobytu nic divného nestane, ne? Těžko říct, ale následně na to se při její další procházce potká s pár dalšími individui, jako je třeba tenhle týpek, který mu je někde mezi 13 a 45, nebo třeba tenhle kněz, se kterým se dá Harper trochu do řeči. Začne mu vyprávět o své manželi a co předcházelo jeho sebevraždě. Popisuje jednu jejich konverzaci, kdy se s ním Harper rozešla, protože ji psychicky vydíral. To on nevzal moc dobře a při následní hádce dokonce zašel tak daleko, že ji praštil. To už si Harper nenechala líbit a vyhodila ho z domu, načež on dostal svýmu slovu, co se toho psychického vydírání týče, a skutečně vyskočil z balkónu. Harper si šla ověřit, že to, co viděla, se jí opravdu jen nezdálo, a mohla tak svýho manželka vidět pěkně rozkašenýho tady oplot. To by bylo takový backstory, načež jí ten kněz po vyslechnutí řekne, že je sice blbý, že dohnala svýho manžela k sebevraždě, ale že život jde dál. Harper ho tak za ty keci samozřejmě pošle do prd a odejde pryč. Člověk by čekal, že se vrátí domů, jenže ne, Harper to poznávání zdejších milých charakterů asi ještě neomrzelo, jelikož se následně vydá do hospody. Tam uvidí pár místních štamgastů, barmana a Geoffreyho s tím policajtem, od kterých se dozví jistý zajímavý zprávy, a sice, že toho pořezanýho nahatýho úchyla pustili z vězení, protože ho neměli za co držet. Fízlíček to dokonce odůvodní tak, že stejně nic neudělal a že to Harper akorát celý zveličuje, načež se ona zas projednou nechápavě otočí na patě a jde radši domů. Celkově má všech těch podivností, co tady zažila, už plný zuby, a tak zavolá opět Riley, se kterou se domluví, že ta sem za ní přijede. Na tom se holky shodnou, Harper jí pošle adresu, kde to je, a už tak zbývají jenom 3 hodiny, který tu musí nějak sama přežít. To se ale ukáže jako daleko těžší úkol, než by člověk čekal, jelikož si Harper z okna všimne toho policajta z hospody. Jde se ho zeptat, co tady dělá a co tady chce, jenže ten, než by mohl odpovědět, najednou zmizí. Poté z týhle jabloně začnou najednou sami od sebe padat jabka a poté se proti Harper někdo rozeběhne. Ta se jen tak zvládne zamknout doma, načež zamíří do kuchyně, kde najednou vypadne proud. Naše vdovička se správně něčím ozbrojí, jenže poté zaslechne, jak se jí někdo dobývá do domu a jak někdo rozbil okno, a tak se dá radši zase na útěk, přičemž se ve dveřích potká s Geoffreym, který Harper přišel zkontrolovat. Ta mu hystericky řekne, čeho tady byla svědkem, jenže v Geoffreyho přítomnosti nejenže proud funguje, ale navíc za tím rozbitým oknem uvidí tohle skoro mrtvýho ptáka, takže si z toho ani nic nedělá. Aby měla ale Harper klid na duši, tak to tam jde s ní ven ještě prohlídnout, načež zase probliknou světla
a i on zmizí. Pak probliknou ještě jednou, načež se proti Harper spawne náš pořezaný naháč, který na ní foukne nějaký bílej prášek. Ten se do ní dostane a úplně nevím, jestli z toho má Harper dobrý stávek nebo špatný, ale tak jako tak jí pak nohy zavedou zpátky do domu, odkud pozoruje onoho naháče, jaký šmátrá ručkou v její schránce. Ta z toho prášku bude fakt nejspíš trochu svetlá, jelikož mu pak normálně hochu podá ruku, což samozřejmě nebyl moc dobrý nápad, a naháčí stiskne. Na to Harper reaguje tak, že mu zabodne onen nůž, kterým se dříve ozbrojila, do ruky. Tím se od něj tak osvobodí a jen kouká, jak se svým způsobem rozhodne osvobodit i zmíněný naháč, který si o ten nůž hochu rozpůlí ruku. Harper, nevěříc svým očím, se pak přesune do kuchyně, kde uvidí zas toho mladostarýho divnokluka s rozpulenou rukou, před kterým se dá zase na útěk k sobě do patra do koupelny, kam za ní i tam někdo přijde, tentokrát náš známý kněz. Ten tam chvíli něco mektá, načež po ní vyjede a svojí nechutnou rukou ji začne ošahávat, což se Harper samozřejmě moc nelíbí, a tak ho bodne nožem do břicha. Opět se dá pak na útěk pryč, kde se jí dokonce i povede utíct a kde se dokonce dostane k sobě do auta, nastartuje a odjíždí pryč. Cestou ale husa srazí Joffreyho, což by nebylo nic hroznýho, jenže ona vystoupí a jde se podívat, že je OK. To on samozřejmě je a víc než to, jelikož Harper ukradne jí auto a odejde s ním pryč. Odejde pryč jen proto, aby se mohl zase vrátit a pokusit se Harper srazit a zabít. I když spíš ne, jeho motivem spíš bylo jí zahnat zpátky do domu, jelikož přesně to se mu povede a zároveň tím jí zničí její jedinou možnost útěku. Poté se jí zobrazí zase jak onen naháč, tentokrát i s trochu levelupnutým vizuálem, ale i tak se tam před ní na následky té nehody skácí. Těžko říct, jestli má nějaký bolesti nebo ne, ale následně na to můžeme vidět jak, a to beze srandy, jak se mu začne zvětšovat břicho a jak ze svého zadku začne rodit nějakou další bytost. Tou se ukáže, že je onen staromladý kluk, který mu se taky začne zvětšovat břicho, a i on, tentokrát přímo z pupku, porodí zase našeho kněze. Takhle to jde dál a dál, ten zas už v domě, tentokrát ze svých zad, začne rodit Joffreyho, který pak zase ze svý huby začne po nohách rodit někoho dalšího. No blázinec. Vypadá to ale, že tady náš rodící cyklus končí, jelikož Joffrey porodí hubou Harperinýho dobitýho manžela. Jehož zranění, který mu Harper tentokrát opravdu způsobila, dost připomínají zranění, který si její manžel kdysi způsobil sám. Tak jako tak si ale sedne na gauč, kde se k němu Harper připojí, chvíli si povídají a tím film končí. I když ne zas tak úplně, jelikož pak přijde ráno, kdy můžeme vidět Riley akorát dorazit na místo. Tam si všimne rozbitýho auta svý kámošky, týhle krvavý stopy ve dveřích a pak nakonec i samotný Riley, která jak si ji všimne, tak se na ní usměje a až tím film opravdu končí. Těžko říct, proč se Harper usmívala, jestli to se svým bývalým manželem za pomocí téhle sekery skončila jednou a provždy a konečně nešla klidu, nebo jestli to mělo nějaký jiný důvod. Těžko říct, ale tím každopádně končí jak tenhle film, tak i tohle mini shrnutí. Já jsem Martin a čau.